Krásné dobré sobotní ráno vám přeju, přátelé, krásné dobré sobotní ráno. Máme 7 hodin 16 minut, já jsem v Třebíči, jsem tady u svýho baráčku, bytečku, jedu ještě na IKOM, potřebuji natankovat, abych do toho Ústeckého kraje vůbec dojel. No a věci mám zabalený sebou, nechal jsem si v autě blbec kafe. No a kejbek se jaksi trošku rozpustil, takže musím ještě umýt na IKOMu tady přístavku na kafe, kamerku tady pro vás mám, takže bychom z toho mohli dát nějaký komentovaný videjko cesta domů. Každopádně, hele, já mám sice IKOM, své tady to neřešte, prostě mám civil sebou, ale pojedu asi na tanku na IKOMu, no, uvidíme. Tak jo, hele, přátelé, já frčím, protože mám na to, trvá mi ta cesta 3,5 hodiny, když jsem aspoň do 11 v Mostě. Takže zatím, čau. Tak, přátelé, prší, máme něco kolem 8:30. Se přesně podívám, kolik máme. Ukažte. No, dokonce 9. Tak, já jsem tady na střechově, na svojí oblíbený benzínce. Mám tady takhle pauzičku. Ptavil jsem se pro něco dobrýho, tamhle je Orlen benzina právě. Na střechově, takže tady určitě zastavte. Tam máte KFCčko, chcete snídat. Tak, já mám tady kafičko. Takovýhle výborný kafičko jsem si koupil velký. Je to mega. Flat white. Jo, to já piju hodně často. Stále nám prší. Tak jsem si tady koupil a nějaký mini koblížky, abych posnídal. Pač jsem nic nejet ještě, takže jdeme posnídat. A něco si povíme. Tak, hele, upřímně řečeno, jako fakt jsem rád, jo, hele, jako někdo, ať si říká, co chce na té benzíně, nebo to, jako ať si říká každý, kdo chce, co chce na Orlenu, ale, hele, já jsem tady spokojený. Ten benzín dobře táhne, jo, ano, já jsem bral benzín na IKOMu, ten taky dobře táhne, takže to jsem bohužel bral tam, ale byl prostě o něco levnější, platil jsem na IKOMu 39,70, benzina už měla přece jenom 40,20, takže a já jsem stejně musel na firmu, jako mě to je jedno, jo, já cenu za benzín neřeším, jo, tady třeba na dálnici mají 44,90, jo, prostě ano, ta cena toho benzínu se prostě trošku zvedla, je to tak, ale mě to nevadí, hele, já nejsem člověk, který extra kouká na prachy. Jo, jako půlka republiky, jo, mi říkali tady paní, se kterým, když já tady jezdím dost často, je, vy už se tady zase jedete za rodinou, jakam, jo, jedu domů zase, no, jo, protože víš, se tady stavím, vždycky, když jedu, takže je to moje oblíbená prostě benzínka na D1, já pak další nepotřebuju už. A jak říkám, jsme tady v pohodě, vždycky se zasmějeme, popovídáme si chvilku, a já zase jedu dál. To, že mám svetr IKOM, toho se neděste, já mám i klasický svetr, ten mám vzadu, ale ráno jsem to měl to, protože jsem zabalil jsem si věci a už bych neměl ten svetr kam dát, tak jsem si ho vzal na sebe. Já mám i bundu IKOMu, ona je taková lepší pro mě, ale to vůbec jako ne, že bych dělal reklamu, nebo to vůbec ne, ale prostě, takže jako jsme se bavili právě, naprosto v pohodě, no. Tak mi právě říkali, že jsou lidi, kteří prskají, jako já nechápu, za co ty lidi prskají, jo. Jo, že chtějí na dálnici 45 korun, ty byly to dálnice, jako. Od jak živa, to sami jako na nádrží zaplatíte za bagetu 90 korun. Jo, zaplatíte, protože prostě to tak stojí, je to služba, jo. Jo, a vemte si, hele, tohleto je mega, za těch 69 korun to stojí, velký nápoj, paráda. Jako, hele, měl jsem kafe, pondělí na Molce, ty vole, to jako lito vlastně těch peněz, tam jsem opravdu, já zkouším toho flat white právě, mám ho rád, to kafe, jak jsem říkal, a to kafe je fakt hnus, to co jsem dostal na Molce, nevím, jestli měli špatný kávovar nebo něco, ale humus, ty vole, to byla vodička, říkám, fuj, tajbe, říkám, ty vole, fuj, až mi bylo líto těch peněz, kam dobrý, no, takže jako na Molce si kafe dávat nechci, nechutná mi prostě. Nikomu nehaním, jo, jestli máte rádi, každý máme rádi svoji benzínku, úplně v pohodě, svoje kafičko, ale prostě zrovna jsem asi neměl štěstí. Nevadí.
Vemte si, že na Šelce, jako hele, Šelka je drahá sama o sobě. Jo, tam prostě jsem nepochopil tu kvalitu, jako co na tom je tak drahý, jo, ale dobře. Jo, hele, tak si představte, že ten kelímek byl někam sem, jo. Tohle to stálo, co jsem si dával nedávno, co jsem tankoval v Ostroměři na Šelce, tak mi udělali takovýhle kalíšek. Jo, M-ko je to, myslím, za 69 korun, flat white. Já říkám, myslíte vážně? A ona, no, říkám, za tohle to chcete 69 korun? Jako vážně? Já říkám, no dobrý, no, tak jako zaplatil jsem to, říkám, já říkám, výborně. Jo, říkám, dobrý. A ona, no a vy někde platíte, nemáte něco lepšího, říkám, mám. Říkám, Orlen benzina, sorry. Ona, a chcete udělat aplikaci, říkám, nechci. Teď když někam vezu a tanku na cizí to, chcete aplikaci, nechci. Staďte si někam, vaši aplikaci, nechci. Říkám, já, a on, a kde tankujete, říkám, na Orlenu. Vytřeštila oči, já říkám, no, na Orlenu tankuju. Říkám, vy jste bohužel, by mi to nevyšlo na další Orlen, to palivo, tak jsem zatankoval tady. Jo, dobrý to je. Hele, mě tohleto kafe stačí do mostu a zpátky. Do mostu a úplně dojedu v pohodě. Tak, já samozřejmě jsem si tady koupil nějakou mňamku. Takovejhle dobrý mini koblížeček. Musí být, hele. No. Ale s nugátem. Je to dobrý, hele. Je to dobrý. Ne, hele, někteří z vás si myslí, že jsem nějaký jako nafrněný, namyšlený. Jo, ale já prostě nejsem člověk, který se spokojí se vším, jako půlka Čechů. Když to vemete, a to jsme se tady bavili i tady s obsluhou, říkáme, půlka Čechů se prostě spokojí jako se vším. Jo, oni jim tam dají nějaký hnusný osklý párek, jo, a oni to považují za máme párek. Jako tyhle, proč? Já nevím, jako, já si myslím, že člověk by měl být zdravě náročný. Jo, já se taky nespokojím jako se vším. Jo, a hele, kdysi dávno, jo, než jsem si začal vydělávat svoje vlastní peníze, začal jsem chodit do práce, taky jsem to tak mýval, jo, spokojil jsem se vším, ale co jsem prostě, jsem si začal vydělávat a nevydělávám si špatný peníze. Jo, chodím do normální práce, nejsem žádný influencer, nebo tady ty magoři na YouTube prostě, který potřebujou tahat prachy, jo, ale prostě, jo, nevím, teď pořád mi tam vyskakuje ten YouTuber. Já mu to nezávidím, jo, jako já nevím, jak se jmenuje Seb Fencil, nebo tak nějak se jmenuje, nevím, jako nechci nikoho urážet, nebo to, jo, tam ukazuje, jo, jak mu půlka republiky závidí ty peníze a tohleto, jo, a teď jako tam ti lidi hejtěj a mě to je pro boha úplně jedno, jo. Mě baví v té republice to. Mě v té republice fakt baví to, jak každý mu závidí. Tyhle. Dobře, tak je mladý, je mu 17, co tam říkal, myslím, vyskočil mi na Instagramu, nevím. Jo, prostě v těch reelech, co tam projíždím občas, tak to tam vyskočil, jak jsem se na to podíval, jo. A jako já nevím, já mu to nezávidím, jo. Jako dobře, máš miliony, nebo kolik má, mě to je úplně jedno, pro boha. Jo, že, jo, a on, já jsem nejlepší český influencer, no, dobře, tam bych se možná trošku hádal, jestli nejlepší, nevím, koukal jsem na jeho videa, je mi to úplně jedno, jo, ale prostě, dobře, no, jako, viděl si peníze, má je spokojený, jo, proč mu to budu závidět, já ne, teda. Jo, to samý je na ikomu, jako půlka lidí, mně přijde, že mi půlka lidí závidí, nebo já nevím, nebo jako, tam jsou prostě lidi, kteří na mě koukají tak jako, že bych něco extra, něco víc, než jsou oni, nebo já nevím, jako, nevím, čím to je, jo, a prostě, ale svět je zvrácený, jo, jako, jo, jako upřímně řečeno, hele,
Včera mi třeba řekl kolega, co mě vez domů, jo, co jsme jeli spolu do Přebíče, tak mi říká, že Půlka i komu zjišťuje, jako, hele, mě to je jedno, jo, mě to nezajímají ty lidi, jo, ale obecně řečeno, že se na firmě dohadujou tam mezi sebou řidiči, pej údajně, já nevím, jestli je to kec, jestli je to pravda, fakt mě to nezajímá, jo, jako, jedna na jednu stranu celkomu do toho, ale jako zjišťujou takovou věc, jako, která, nevím, jako, mě by to nenapadlo zjišťovat, jo, jako, ale, jo, prostě zjišťujou moji orientaci, jako, jestli mám partnerku, nebo to, že jsem sám, jo, tak se mě asi automaticky dělá geje, nebo já nevím, jako, jo, prostě a, jako, jo, protože včera jsme jeli a kolega se mi ptá, říká, hele, jak ty to máš a to, ty máš partnerku, říkám, jako, pro mě asi automaticky, když jsem single, jo, tak automaticky jsem asi teplej, nebo já nevím, jako, jo, prostě, jako, pobavilo mě to, jo, jako, já říkám, ty, říkám, vy máte asi hovnoce na práci, nebo já nevím, jo, jako, ale takhle to je, prostě, takhle to ty chlapi na ikomu zjišťují, jako, hele, já když je tak občas poslouchám, tak mi připadá, že mají asi málo práce. Jo, že mají asi čas, asi jezdí natolik málo, že mají čas řešit takovýhle blbosti, jako jo. Já nevím, mě by prostě nenapadlo v životě zjišťovat, jo, nebo se dokonce někoho ptát, jo, jako hele, seš gay, nebo pro boha živýho, mě to je jedno. Jo, u dopravního podniku jsme měli jinak orientovaný lidi, jo, podívejte se, u většiny podniků to dneska je to běžná věc a oni z toho jsou pořád vykulený. Ten svět je fakt zvrácený. Jo, každý se stará o co nemá. Já říkám, podívejte se, já si hledím svýho. Jo, jestli dáme to dělat tamhleten, ale mi to úplně jedno. A když to potom vidíte prostě, ty. Jo, jako... Jako, hele, najdeme stranu, co je komu do toho, jo. Já říkám, kdybych měl partnera, tak je to každému úplně jedno, jako. Jo, páč je to můj život, moje věc a... Jo, ale prostě baví mě to, že prostě v práci rozebírají tohleto, jestli jako já mám kluka, nebo mám holku, nebo já nevím, koho mám. Jo, a už prostě nevidějí to, že jsem prostě single. Evidentně se opravdu nudí. Jo, jako tohleto, jestli se na tohleto dívá třeba někdo z vedení, tak já bych těm našim chlapům asi přidal práci, aby měli problém, aby měli jako nějakou tendenci řešit, neměli tendenci řešit jakovýhle krávoviny prostě. Evidentně mají málo práce, jako dokazují to, kudy ma chodí, jako jo. Evidentně bych jim tam asi něco přidal. Jo, nějaký linky, nebo prostě bych je víc honil, aby to měli fakt natěsno, protože... Jako a pak zase budou mrmlat, je, my máme hodně práce, no, co jako, máme i všichni, pokud vím. Ach jo. Jak říkám, mě by to fakt nikdy nenapadlo řešit, jestli to nebo to, hele, tamhle taky. Jo, já vím, že jich tam je víc, prostě u firmy, u naší, nějak jinak orientovaných, jo, ale mi to jedno. Jako jsou to fajn lidi, jo, a... Nevidím důvod za něco odsuzovat, jako jo. Prostě, no, zvrácený svět. Zvrácený to svět. Kam to spějeme? Do záhuby. Do záhuby. Jo, prostě, a všichni po někam spěchají, a někam spěchají, jako jo. Jenom tak, jako se zamyslete nad tím, jo, kam, jako... Hele, obecně řečeno, myslete si o mě, co chcete, ale... Jakmile začnete žít svůj vlastní život, dělejte si ho podle svýho. Serte na ostatní. Vyloženě na ně serte. Protože, hele, kašlete na ně, hlejte si svýho, dělejte si svoje, ať si každý myslí, co chce, jim do toho hovno. Velký, hnědý hovno. Jo, jim fakt do toho hovno, protože, hele, ty lidi vás budou kritizovat pořád, ale lidem se nezavděčíte dneska. Jo, hele, já jsem tamhle tenkrát, když jsem nastoupil k ikomu, jo, tak jezdil jsem Dukovany, tak jsem prostě chlapům bral ty dlouhý šichty, jo, když se dojížděla ještě třeba Jihlava, velký meziříčí po těch Dukovanech, jo, nebo Bíteš, bral jsem si to dobrovolně, mě to nevadilo, jo, já jsem po těch 9 hodinách v Dukovanech, jsem se chtěl projet, tak jsem jel do večera, jo, ve finále jsem pak zjistil, že
že ty chlapi potom chodili jako, hele, a on takhle vydělává vlastně větší peníze, než máš ty, jo, a tohleto, jo, ale ve finále na mě potom koukali skrz prsty, jo, jako, jo, a dostal se to ke mně oklikou, jo, jako, já jsem to nezjišťoval, ale prostě přišel kolega, hele, oni tenkrát tamhle říkali, jo, a neuděláte nic, taková furt prší, jako, dneska je fakt zima, jo, jako je zima, no. Jo, a ještě k té náročnosti, hele, já jsem náročný. Jo, jako hele, já jsem fakt náročný, protože když nebudu náročný, bude to vypadat blbě. Všechno. Jo, vyloženě. Bude to fakt vypadat blbě. To říkám na rovinu. Bude to vypadat blbě, protože hele, když nebudete náročný, služby si řeknou, hele, jim to stačí takhle, jo, nebudou se zdokonalovat. To samé jako na autobusy, na veřejnou dopravu, když nebudete náročný, jo, když nebudete náročný, bude to špatný prostě. Jo, a prostě když to není špatný, ale prostě když budete mít špatný nároky na to, tak to budou špatný nároky, no. Tak to prostě, jo, může si každý říkat, co chce nebo nechce, jako, prostě malý nároky, jako, hele, někdo se spokojí s málem. Ale každý jsme v životě něco prožili. V životě jsme každý něco prožili. Dobrý věci, špatné věci. Takže každý potom na ten život nahlížím. Ale někdo měl hodně peněz a neví, co to je chudoba. Někdo byl rád, že měl na jídlo vůbec. Nikomu tu situace nezávidím. Jo, hele, moje situace kdysi taky nebyla dobrá. Úplně, jako neměli jsme se špatně, ale taky jsme kdysi dávno museli koukat na peníze a abychom vyšli a tohleto. Já jsem řekl, že tohoto nechci zažít. Jo, když jsme opravdu, hele, tohleto nemůžeme, protože prostě na to není. Jo, a ta situace prostě byla taková. Jo, hele, vemte si, tenkrát se naši rozváděli. Jo, mám čas taťkou, vlastně když se rozvedli. Jo, a prostě takhle to je, no. Jako tenkrát, nebylo to úplně ideální tenkrát, no. Jo, úplně tenkrát to ideální nebylo, ale hele, já žiju sám, peněz mám taky dost, nebo dost, mám jich tak akorát, abych měl slušný žití, mohl jsem si dovolit trošičku větší luxus, maličko, jo, neříkám, že velký luxus, ale aspoň maličky. Jo, prostě nevadí mi dát 400 za jídlo, klidně 8, jo, nevadí mi prostě cokoliv, ale ano, koukám na peníze, to taky pravda, jako zase, hele, 3 roky za volantem autobusu, prostě mám nějaký vyšší nároky, chci něco po zaměstnavateli, chci něco po svých kolegách, prostě pokažím, já chci něco víc, jo, já se nespokojím s tím málem. Jsou lidi, kteří, tak, jo, od Disneyho pak jsou takový ty lidi, kteří memlají někde pod pergolou, jo, nebo tamhle na cigáru, já tady to stojí za hovno a tohleto, jo, a tamhle by jsem se měl líp, jo, ale kecá jenom dole, kdy byli na vedení. Jo, kdyby byli říct, podívejte se, stojí to tady za hovno. Jo, nebyli nikdy. Jo, prostě a takhle to je, no. Jako. Jo, a pak když to vidíte, prostě. Hele, jako zaměstnanci musíte být nároční. Jo, pak když nároční nebudete, to bude stát za pytel. Zaměstnavatele řeknou, jo, už jsou spokojený, že jo. Ušetříme prachy a budeme spokojený. To je celý. Jo, a podívejte se na Němce. Prostě, nepřidáte nám, šup, stávka. Zablokujeme dopravu, nepojede nikdo nikam. Dohodli se? Dohodli. Řekněte v Čechách, že budete stávkovat. Já, proč bych tam chodil, proč bych to dělal, jo. My se nesemkneme. V určitých ohledech se vůbec nesemkneme, jsme národ úplně. Každý si hledí svýho písečku a hlavně, ať se mám já dobře, když si třeba chcípni, ale hlavně, ať se mám já dobře. To je čecháctví. Pomluvy, drby, krávoviny a jak jde koho oškubat na penězích, abych nemusel moc pracovat a abych dostal dávky a tady ty věci. To je celý čecháctví. Jo, vidíte to i na těch lidech. Jo, prostě poznáte to. A je to blbý. Hele,
starší generace s tím už nic neudělá, musí ta mladá. Jo, já vím, že mě sleduje hodně mladých lidí, musíte vy, protože u vás to je. Ne u mě. U mě taky. Taky to ovlivňuju, ale ty generace pod náma. Jo, jako třeba můj brácha. Jo, těm to tady musíme udělat trošku lepší. Jo, ale o mladina dneska, co mladí dneska? Fetovat, hulit. Jo, tam nedělá kraviny, všichni jsme dělali kraviny, ale rozumně, že jo. Tak to prostě je. Tak, já jsem se vykecal, koukám, že už to má zase 20 minut, no to je bez keců, tady to přeskáčete, pro kliky. Ne, zase kecá, a konec videa. Dobrý to bylo. Jo, hele, vím, jak to funguje. Hlavně já míru toho pro kliku vidím, takže je to tak, no. Nic, hele. Hele, když nebude kolem mostu pršet, tak bychom mohli dát menší výlet, ale jak bude pršet, tak se na to asi vyprdnu. Každopádně doufám, že hele, když by nepršelo, když by tam úplně nepršelo, tak vás vemu na takový menší výhled. Výhled, ale uvidíme, jak tam bude. Protože já jsem ještě před Prahou, ještě jsem tam pořádně nedojel, takže já pojedu, protože koukám nějakých skoro 9:45, tak abych tam aspoň do těch 12 hodin byl. Ach jo. Pač, babička má narozeniny, tak právě tady jsem jí koupil. Jo, protože prostě nebyl čas, ten chlumec to je taková prdel, tam nic nekoupíte, nebo... Takže jsem jí tady koupil Ferrero Rocher tady na pumpě a koupil jsem jí tady aspoň takhle modrý z nebe, hele. Jo, takže... Ať má aspoň něco, já se možná stavím ještě v Albi. Já se stavím ještě možná v Albi a to no. Tak, já koukám, že se mi zamlžilo auto, tak já jedu. Takže zatím, hele. Tak, přátelé, máme 10 hodin 33 minut. Tady se nacházíme, už se nacházíme v Ústeckém kraji. Tady to je čerpací stanice na Červeňáku. Tam tím směrem je to na Prahu, na Louny. Tam tím směrem je to na most, tam pojedeme potom. No a já jsem se rozhodl vás vzít na takovou menší procházku. Půjdem se podívat, proč přestalo pršet. A já toho chci využít, protože už tady tady jezdím několikrát, tak se tam spolu na něco podívat. Tak, přátelé, já vás vemu k sebou, půjdeme na procházku. Je tady, Ježíšmarja, Elmrova, nebo Elprova nějak, tak se jmenuje ta rozhledna. Tady rozhledna na Červeňáku. Mají otevřeno teď od 11 hodin občerstvení. Tak se půjdeme nahoru podívat. Já tady doufám, že mě uslyšíte, protože fouká vítr. Takže, kdybyste mě neslyšeli, tak se omlouvám. A já s váma natočím tu trasu, já vám to chci strašně ukázat, protože je to fajnový místo, kam občas jezdíme, taky jezdívali jsme s rodinou, když jsem pobýval x let tady v Ústeckém kraji, tak vám to chci ukázat, chci takhle s váma trošku cestovat po tom Ústeckém kraji, páč vám ho nechci ukázat, já ho znám, jelikož jsem rodák tady odtaď, tak ho znám, ale já vám to chci ukázat ten Ústecký kraj i trošku jinak, jo, nejenom, že jsou tady Romové, je to takový průmyslový kraj, ale chci vám ukázat i to hezký v tom kraji. To, co já jsem třeba tady strašně miloval, a to byly rozhledny, kopečky. Hele, Vysočina má kopce, jo, ale nemají takový ty hory, takový ty kopce velký, jo, jak vyhaslý sopky a tak. Takže to prostě Vysočina nemá. Jo, Vysočina je sice z kopce do kopce, ale kolikrát tam vidíte naprostou prdlačku. To nic proti Vysočině nemám, jo, ale prostě, hele, tohoto na Ústeckém kraji miluju. Takže já jsem bundu. Bohužel, hele, tam je ta cesta, nevím, kde ji vidíte, kde je ta cesta, někde je. Tak já sem bundu a jdem na to. Tak, strašně fouká teda, strašně fouká, tamhle po té cestě, jo, tady normálně byste stát neměli, jo. Ale opatrně, jo, tady to možná můžete schodit sem, ale občas tady auta stojí, toleruje se to. Jinak tady tím chodníčkem dojdete do obce Dobroměřice a přijdete sem. To je jako dlouhý chodníček. Jo, tady tudy, tady po tom chodníku do Dobroměřic. Tak, a my jdeme sem, já vás vemu sebou. Tady jdeme na ten červený vrch, což je nějakých, něco málo přes 0,5 kilometru. Takže půjdeme nahoru, jo, Dobroměřice 1,5 km, je to pěšky, tady dojdete i na Oblík, 5,5 km to tady odtaď, tak někdy půjdem. No a tady máte nahoře rozhlednu na Červeňáku, Ejmova chata, Froclova rozhledna.
Jo, sobota, neděle, svátky, 11 až 18. Takže jdeme nahoru. Auto tady necháme. Dojdeme nahoru. Jo, ale tady teoreticky byste mohli nechat to auto. Občas se to tady takhle nechává, ty auta, ale jdeme takhle nahoru. Podívejte se, ty krásný žlutý pole. Ta republika prostě, hele, ta řepka jako... Nebudeme mít co žrát, budeme chodit na řepku, ale když se podíváte, tak prostě je to pěkný, jo. Ta republika, jak je zeleno-žlutá, je to nádherný. Tamhle vzadu to město, který vidíte, jo, tak to jsou Louny. Jo, jako takhle, o 5 hodin tam chcípnou pes, ale... ale jinak jako je to fajn. Hele, já se potřebuji trošku provětrat, projít, takže půjdem nahoru. Jak říkám, není dvakrát teplo. Jo, já jsem si vzal teda bundu. Hele, já jsem tam zkoušel dojet nahoru, ale... Bývá tam takový parkoviště, ale úplně to nejde, no, takže nevadí. Tak, jdem nahoru. Trošku uvidíte mě, jo, tady ta cesta, kterou jdeme. Jdem nahoru. Ty bundy si nevšimněte, že mám ikomáckou, protože ta je taková, co mi přišla úplně ideální v tuhletu chvíli. Podívejte se, hele. Není to nádhera? Já si myslím, že jo. Nebojte se toho, jdem nahoru. Musíme trošku jít. Ne, já se potřebuji projít, protože jako fakt, hele, celý život sedím, celou dobu sedím za volantem a to je prostě strašný, jo, takže vylezem nahoru. Jinak tamhle nějaký silo. Tam je nějaký silo. Jo, řepka. Tak, a my jdem tady po té cestě. Jo, tak. Tak, otevřeno tady mají od 11 do 19, pak máte takhle otevřenou tu bránu. Jo, ale, hele, my půjdeme pěšky. Je tady parkoviště, jako vyjedete nahoru, ale já co jsem přijel, ta brána byla ještě zavřená, pak vodní otvěr od 11, ale já jíst nechci, protože jdu na oběd. Jo, jedu právě, babička má narozeniny, tak jedem na oběd, tak právě nechci to úplně uspěchat. Vá, to je zima. To jsou nápady jíst v takovýhle zimě někam na vršky. Fuj, tady byl. Ale, co bych pro vás neudělal, hele. A já pro své zdraví. Hele, cesta byla v pohodě, no. Někteří řidiči jsou jebnutý, to víme všichni. Ty, hele, to je s tou. Tam stane nějaký. Zestárnut, jo. Petr, trošičku do kopečka, no. Chceme něco vidět, tak musíme nahoru pěšky, no. Ježišmarja. To je moje smrt. Ne, hele, to dáme. Tak a stoupáme nahoru, nebojte se, stoupáme. Tak, to je tady krásně zelený. Já jsem totiž čekal, jsem tu byl v zimě a v zimě to je na prd. Lepší je to, když je to takhle krásně zelený. Jo, normálně jsem dojedete autem. Od tý 11. do tý 19. hodiny tady mají otevříno. Huj. Tak vždycky na tom Instagramu. Když chcete vyhledat ten kopec po té zimní přestávce, chcete jako ukázat ty výhledy, ty do toho funíte. Tak, koukejte na tohle. Paráda. Tak jinak, prosím vás, mám normálně boty, mám normálně klasický kalhoty, akorát jsem byl jiný, jsem měl bundu, no. Takže tak. Tak jo. Teď se paráda prostě tohleto. Jdete v přírodě, nikdo. Na to rozhodnu, je to dálka. Tak, ještě jsem si dal ten koblížek předtím. Jsem se najet. Tak, jo. Jsem to prošel. Tak, hele, ještě 0,3 desetiny kilometrů. Tady máte parkoviště, jo? Tady přijedete autem. Takhle vám to otevřou. Koukejte. Tady máte P. A tady celý plac
je parkoviště, tady můžete nechávat auto. Jo, ale musí otevřená ta brána, no. Tak, a už tam budem. Hele, je to krásná procházka, s dětskama vyběhnete ven kočárek, jo, protože je tady asfaltka, takže krásná práce, jako. Takže navštivte, nebuďte líní udělat něco pro své zdraví. Ano, zlenivěl jsem. Bývaly doby jsem to tady vyběhával jako Jura, no. Teď už jsem takový spíš cíplej Jura. Trošku veselosti musí být. Ne, hele, je to fajn. Tak jo, přátelé, uvidíme se nahoře. No, a jsme tady. Takže tady máte tu rozhlednu. Tady, pozor, tady dávajte pozor, tam mají včely. Tak ať vás to nikde nepraští, neštípne. Tak, a my se blížíme do cíle. Už tam budeme, hele, poslední kopec. Stojí to za to. Tak já jsem šel trošku rychlejš, no, ale stojí to za to, fakt jo, hele. Tak. Jdem na to. Tak, tady to vidíte. Je to tady fajn. Takže, tamhle jsou Dobroměřice. Zádu Louny. Tamto velký jsou Louny. Louny, tamhle Silo. No. Republika Žlutá. Opět. Takže tady to vidíte. Já doufám, že se vám to líbí. Tak jo, já jsem sem dorazil. Tady to máte. Vyhlídky. Mohlo by být lepší počasí, no to teda jo, ale... A jinak dobrý, ne? No nic, ale tak jste to viděli a já frčím. Tak jo, přátelé, hele, já frčím domů, pokračuju dál, když ještě podívejte takhle mezi stromama. Ustál z té rozhledny, hele, zdržel bych se, ale fakt spěchám, protože zase byl to tam takový rychlý výlet, taková rychlá zastávka. Něco pro své zdraví, takže já doufám, hele, máte tam záběr bez zvuku, abyste si to vychutnali, máte tam něco, jsem vám tam nakecal maličko, aby se neřeklo, jo. Hele, jako tady těch kopců je teď plno, jo, bude to pěkný. Já se obávám, že nebudu mít tolik času, protože to mám víkend. Hele, ale udělal bychom ještě jeden víkend. Asi sem zajdu ještě jednou. Protože vás chci vzít ještě na Jeřabinu, chci vás vzít rozhledna Jeřabina se podívat, chci vás vzít na Loučnou a chci vás vzít na, no, jak se to tam jmenuje? Sakra. Ne, sedlo. Sedl bych vás mohl vzít taky někdy, ale to až bude hezký počasí teď. My jsme tam zmrzli nahoře. ještě bych se vás vzal... No, ty vady. Jo, na Stropník. Takový, to jsou takový místa, kde vidíte prostě dolů do Ústeckého kraje. Jo, vidíte tam chemický závody, vidíte tam Počer, elektrárnu. Jo, vidíte tam tu krajinu, prostě krásně lesy, stromy, je to pěkný. Jo, teď... Hele, teď ten Ústecký kraj, co bude zelený, jo, co, jak je zelený, tak je to pěkný. Hlavně využívejte, pokud jste tady místní z Ústeckého kraje nebo turisti, využívejte dopravu Ústeckého kraje. Jo, podpořte to. Hlavně vlakový turistický linky jsou v provozu, lodní turistický linky jsou v provozu, autobusový turistický linky i běžný, jo, do Českého, Švýcarska, Hřensko, to, co bylo zasažené tím požárem, Krušní hory, nádhera. Jo, jestli máte rádi cyklistiku, turistiku, jeďte do hor. Fakt to tady vychutnejte, ten Ústecký kraj nabízí tolik možností.
Jo, hele, není to jenom kraj průmyslový, jo, s hustýma lidma. Je to i kraj hezký, co se týká přírody. Jo, nikdo neříká, že se musíte s těma lidma bavit, ale já jsem pořádně zmrzlej teda. Mrznou mi ruce, jo, úplně červený, fakt je zima, jako jo, ale hele, ten výlet za to stál, já jsem se prošel, doufám, že mě neobrali, neotáhli. Bych asi koukal na drát, kdyby tam fabinka nebyla najednou. To bych asi byl jinačí rodeo, ale uvidíme. Jo, akorát ten výlet je fakt hrusný, fakt je zima. Bohužel, hele, co jsem vyjel z Třebíče, tak prakticky až za Prahu, někam ke Slanému Lotouši, tak prostě pršelo. Jo, to prostě byl déšť. I co jsem byl na tom střechově, byl tam déšť, prostě pršelo. Není to dobrý, jo, není to dobrý, když potom prší. Je to otravný, hele, já jsem vám tu cestu natáčel, já jsem to chtěl udělat hlavně kvůli tomu, abyste viděli prostě tu nádheru, tu rozmanitost, než zmizí tady ta žlutá barva, ta řepka. Jo, protože pak jak to začne kvíst, tak je to v háji a už to není tak pěkný. Takhle když je to zasazený, vyrostlý, ještě to nekvete, tak je to dobrý. Jo, ale, takže já doufám, že jste si to užili, aspoň takhle. Hele, já se vám to snažím ukázat trošku, nechci, aby to bylo jenom, já teď jsem přijel sem, teď jsem tady, teď jdu tam. Jo, ale by to bylo trošku odzvláštní ten vlog nějak, jo, já se to snažím dělat, aby vás to víc bavilo. Páč, vím, že vás ty vlogy baví a to, hele, ještě nejsem pořád tak nějak jako připravený vlíct s telefonem před lidma, jo. Fuj, před lidi. Oj, tajba, dobrá, Čech jsem. Jo, víc telefonem před lidi, jo, a tak se podívejte, přátelé, jsme tady, jo, ty lidi, jo, koukaj prostě. Na to ještě fakt připravený úplně nejsem, jo, takže. A já nerad trávím čas lidma, než bych byl introvert, já jsem extrémní extrovert, ale jsem radši, když to, takže mi určitě potom do komentíku napište, jestli se vám to líbilo, aspoň takovýhle krátký, rychlový let. Jo, protože fakt, hele, jednak mě to stojí baterku v telefonu, jednak mě to stojí můj čas, protože už jsem mohl být u rodiny. Jo, ale já vám to chtěl prostě ukázat, protože je to místo, který mám rád a odpočinu si tady vždycky. Hlavně je tu ticho, je tu klid, ticho, nikdo tady není, žádný davy, nikdo prostě, jo, to je na tomto úžasný. Takže jako, ano, tady slyšet silnice, jo, tak je to hlavní tak na Louny, na Prahu, že jo, tady to je prostě jezdí všechno, kamiony, autobusy do Prahy, na Louny. To tady to je prostě jezdí, ale takže já doufám, že jste si to fakt užili. Že jste si to užili a že mi dáte taky nějaký kladný hodnocení, že jo? takže tak, já se tam na to těším, hele, Fabinka tam stojí, je to dobrý, jo, tamhle koukám, že jdou další turisti. Jo, tady se ještě pokochejte. Jak říkám, tam jsou ty Dobroměřice, ta Řepka, vzadu jsou pak Louny. To taky můžete navštívit to město, hele, za mě Louny, to je taková spíš vesnice, než město, jako neurážím Louny, ale prostě tam fakt nic není, jo, tam v opěti, to je jak v Třebíči, jo, Louny jsou pomalu jak Třebíč, jo, tam to prostě v opěti zavře, jo, a to město chcíplo, umřelo, jo, nic tam není, prostě chcíplo to, umřelo, je to o ničem, takže tak, jožiš, koukejte, hele, už jdou davy, koukejte tamhle dole, ale jestli uvidíte, neuvidíte. Jo, ale už jdou davy lidí nahoru, turisti už se otevřelo, takže ti jdou právě z těch Dobroměřic. Já jsem takový gauner, co se tady zastaví, aby to nemusel chodit pěšky tak daleko. Ne, chodím taky pěšky, ale jak říkám, hele, pojedeme, spěcháme a jdeme domů, zatím. Huj, tak jsem to stih. Ten mrzlej pořádně, mám úplně pomrzlý ruce, je tam fakt zima. Naštěstí stihl jsem to fakt dobře, protože teď se hleda turistů nahoru. Asi dostali stejný nápad jako já. Hele, já pojedu určitě teď v tuhletu chvíli. Jo, potom, až vyjde to videjko, já ho budu komentovat po té cestě. Jo, já jsem omluvil, jestli jsem byl v nějakém předchozím vstupu poněkud negativnější, ale znáte mě prostě, někdy to neudržím na úzdě, musí to ven. Takže tak to prostě, takže doufám, že mi to prominete. Každopádně, vy si to fakt užijte. Páči, já tady nemám úplně kam bych položil ten telefon, abych ho zauzloval, protože když budu do zatáček jezdit, tak by mi ten telefon lítal. Takže z té autokamery se určitě podívejte, já ten záběr potom zkusím vystřihnout. Jo, a užijte si tu cestu prostě, kdy se rozkládá ten most, kdy uvidíte vlastně nad Korzlukama, uvidíte krásně to město, jak je rozložený ten most. Uvidíte ty žlutý řepkový pole, ty zelený louky, tohleto, podívejte se na to, je to nádhera. Jo, opravdu mám to rád, hlavně když se
podíváte, tak prostě ty kopečky, fakt si to užijte, já pak ten záběr z toho vystřihnu nějak, vyndám to z toho a udělám vám jenom ten průjezd, příjezd do toho Ústeckého kraje. Jo, takže já doufám, aby se vám to líbilo, takže pak se určitě podívejte, nevím, kdy to vydám, ale určitě vám potom na to odkážu i tady ten vlog, takže určitě se na to podívejte a já frčím za rodinkou. Tak přátelé, je půl 12. 11.30 a já jsem v Mostě, úspěšně, super, jsem u rodiny, takže teď jsem dojel, jdu se teda ubytovat k rodině, zase, no a tak no, hele, bylo to pěkný, ten příjezd do Mostu byl pěkný, jako, co mě mrzí na tom městě je jedna věc, že sem vjedete a potkáte tady strašný komunismus, ty baráky prostě, hele, teď ten Most je pěkný, jo, jak je zelený, ale když tady jdete potom v zimě, to je strašný. Jo, naštěstí není tolik lidí venku, ale i tak prostě to město dopadlo strašně, no, je to takový nevzhledný město, no, bohužel. Což mě mrzí, protože mají tady, jako je tady plno pěkných věcí, ale díky bohu, že to je teď zelený, no. No, co se dá dělat, každý město je nějaký. Tak jo, přátelé, hele, já vám děkuji, že jste se podívali, mějte se hezky a já jdu trávit čas s rodinou. Tak jo, mějte se, ahoj.